Tohle je Cajzlu, čtvrtý díl. Právě jsem na letišti v Žironě. Tak bude ruší. To jsou chvilka na jednom úplně výhrání. Dveře, bílé, to je věcí. Nahoře světlo a vlastně dvě tady na výhrání. Náhradní hajzopapír. Užívaný hajzopapír. A všude na to stěny, vstavy, Holandská a tak. Pohodu kapličky. Ani štětku to nenajdeme.